A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega, herec Jan Cina. Já bych si, Honzo, s vámi nejdřív udělal módní okénko, protože mně přijde škoda to neudělat, když jste přišel tak extravagantně oblečený. Extravagantně. Až mě to zarazilo. No já jsem si hned uvědomil, co všechno jsem prošvih letos. Jako... Tak lakovky chápu. To bylo vždycky. To bylo vždycky, to je standard. A tyhle ty lehký zvonáče... Já mám jenom se nelesknou, no. Ale mám je. Zvonáče, to je moje mládí. Ale to jste zažil. To jsem zažil. To je to už zase jede, jo? Je to zpátky. Ale vy tam máte něco na tom. Mám tam takový vzkazy. Drobný. Aha, vzkazy. No, já měl vzkazíky. Takhle kožený kalhoty, který jsem si na zadku roztrhl, když mě bylo asi 12. A maminka mě tam nalepila Mickey Mouse na tu díru, abych to mohl nosit. A nebylo to dobrý mezi dětma. Ne? Říkali, že mám myš na prdeli, no tak... No, ale tak ale Mickey tohle Mouse, je něco jinýho, ale samozřejmě. Mickey Mouse musel být hrozně jako populární. Co, tady v té době ho nikdo neznal. No, jo, no, takhle. Době, tak to byl komunismus, to byla běžná myš. No právě jsem myslel, že jste měl ze západu myšku prostě, tak jo, já, to bylo zajímavé. Na to byl hrdý, ale oni to neznali. No ale dobře, takže tyhle ty ozdobičky to... Ano, ozdobičky, tletí, jo. Ozdobičky asi, no. A takhle, to už je ale jako letošní jaro 2024. Jaro léto. Víte co, já vám řeknu, tohle je hodně, nebo hodně starý, je to starý několik let. A je to, to můžu říct, Honza Černý, mladý designer český, který teď navrhoval olympijskou kolekci vlastně pro sportovce. A tenhle model na sobě měl 7x3 zpěvák. Nevím, jestli ho někdo znáte, já ho miluju. Já jsem se ztratil už v té větě. Dobře. Prostě. Já jsem vám chtěl říct, že 21, abych vám ukázal, že jsem v dobrý kondici. Dobře. Že děláte možná se mnou kognitivní test. Jestli jsem už v brindě, jestli už jsem v brindě, jako... Potřebuji tak se chtěl říct 21. Ale to je zpěvák 7x3. Ano, 7x3. Tak Štěpán Hebík. Štěpán Hebík. Z Českých Budějovic. A on zpívá s kapelou 7x3? To je jeho pseudonym. On se jmenuje 7x3. Ano, 7x3. Aha, no, no. Jo, takhle, to už jsme takhle, taky novinka, no já to nemám, takhle. Proto jsem vás taky rád tady vidím, že se to všechno... Že se to rozvíjí. Čili dneska můžete mít jméno 4x8, 5x5. Jako cokoliv, já 3x3 myslím, že... je 9, hádej. Přesně. A tam to končí ten tam to končí, tam to končí. Dobrý den, 3x3, hádej. Ano, ano. Tak ty kalhoty měl 7x3. Byly ušitý pro něj na nějaký koncert. Aha. A on je potom vrátil a já jsem mi u toho návrháře Honzy Černýho objevil a řekl jsem si, já si je pořídím, protože to je hezký, že máte kalhoty po svým idolovi vlastně. Protože já toho Štěpána fakt mám rád. Hmm. Mám rád jeho hudbu. Takže takhle jako recykluju. A ceny by mě nebyly po mým idolovi třeba. Já mám rád třeba Jagger, ty jeho kalhoty by asi nebyly. Má kovýhle nohy, hele. No dá tak... se, dá se. Dá se všechno upravit. Já no dá, jo, jsem že si se tam dá taky... metr látky a je to dobrý. Já třeba jsem si nechal ubrat tady nějaký, ne metr látky, ale něco trošku jsem si nechal ubrat. No tak já jenom, že tak mě oblíká ozeta a ty říkají, že to je čím dál víc látky, co na mě potřebují, ale to se nedá nic dělat, to je jejich riziko. To je jejich riziko, je... ale sluší vám to. Je jo, to, tak to je, ozeta je dobrá. Ale já mám dárek pro vás. To jste hodnej. Já jsem vám podle mě nikdy nic nepřinesl. No, to jsem si právě říkal, tak snad dneska, no. Já jsem přemýšlel, protože já... To stačí, jsem... když řeknete takhle, já jsem přemýšlel. Děkuju. No a výsledkem toho je toto. Tak to já vám moc krát děkuju. Opravdu a nemáte sám víte, že zdvořilostí je to odevřít. Ano, já se na to těším samozřejmě. A... Se na to těším. Taky je to stylový provázek jako za starých časů. Pokud ten je? Ten jsem bohužel koupil, nezrecykloval jsem ho. Nezrecykloval. Prostě nově koupený. Aha. Ale vy ho můžete zrecyklovat. Já třeba takhle dělám obaly, že dávám lidem, že něco dostanu v nějakém obalu a zase to někomu dalšímu dám v tom obalu. Jo, že to vlastně recyklujete tím, že se toho zbavíte a ten někdo to pak hodí z okna do louky, ale to už... A to už je jeho věc. Přesně, já udělám to nejlepší, co nějak tady je to ale ohromně zabalený všechno. Je to, aby se to nerozbilo. Je to já jsem pochopil, že to bude asi křehčí.
Teď tohle zvukařsky není asi úplně... To nebude, no to tady nejde. Ale já teda musím říct, já mám třeba rád takový ty guilty pleasure, nebo jak se říká, tak já mám rád právě zvuk papíru, takhle zmačkanýho papíru, nebo když byl sešit, psali jste do sešitu a propíše jo. se propiskou, tak on tak začne křupat ten papír. To je kámen. Ano. Jak se jim říká, opál je nebo... Je to achát. Achát. Já když jsem byl malej, tak jsem myslel, že to je akát. Než mě vysvětlili, že akát je ano, křový a tohle je achát. A tenhle achát je tady pod ty vaše skleničky. Jo, to, takhle. Co tu pijete. A my tady děláme tenhle zvuk, to o to přijde. No to je krásný. Lepší zvuk ještě. Můžete se napít. Děkuju, ale hlavně jde o to, že ten achát, on samozřejmě síla kamenů, nevím, jak se v tom, kdo vyznáte, jak vy třeba, ale v kamene? Jste věděl, že to je kámen, to je dobrý. Protože... Na kameny to použití bylo jako házečka akorát, nebo ano, takový, ano. A občas stavba. Ale rozumím. Nejsem v tom znalec vůbec, ale vím, že je opal, ametyst, achát. Výborně. No, ale to znám jenom takhle, nepřijdu s nima tak moc dost. Tak tady máte achát, který zároveň jakoby... Jeho funkce by měla být taková, že tu vodu, to, co je v té skleničce, to, co tam naléte, tak vám to tak jako pročistí, nebo má nějakou energii, že jo, to je prostě hmota utavená hluboko někde. Ano, ne, ale podívejte, pro mě je to takzvaně cínufachát. Dobře. Tím už je vzácnej. Ano. Jo? Jestli mě pročistí, uvidíme. Já znám pár lidí, co se celý život čistějí. Teď všichni zrovna leží s infekcema, ale jo, jo. Jinak se pořád čistějí a vždycky, když něco dávají do pusy, tak říkají, to je detoxikant ano. A antioxidant a tyhle výrazy. No ale počkejte, vy hrajete Malýho prince, Velkýho prince, Samý prince, kdy budete hrát lidi, hele. Samý princátka? Taky přemýšlím, no, jako asi... Tak snad to někdy přijde, no. A tak v těch filmech normálně. Hraju lidi, no, hraju lidi. Je pravda, že vlastně, ale co se filmových věcí ano. týče, tak tam často jsem hrál nějaký záporný postavy, nebo záporný, právě ne jo. ty prince, což je vlastně zajímavý, je to nějaký protiklad, ale myslím, že je právě zajímavý takhle uvažovat, neobsazovat ty lidi jako na první dobrou. No tak když se to povede, že tak to je to zážitek pro herce i pro diváka. Jo, to je pravda. Ale takový ty role, kde je zvykem, že to je Hřimbaba nebo takový fyzik, tak to by vám měli, no na to třeba dojde. Hřimbaba. A vy máte takovou tužbu nějakou? Jako vůbec Hřimbaba slovo mně přijde skvělý a třeba zahrát si v pohádce Hřimbabu by se mi líbilo. Já totiž takhle, moc nevím, Hřimbabu hraje Jancina, zní divně. To, že si člověk hned řekne, tak jak to je Hřimbaba. To je Hřim maximálně, ale... Hřim? Ale ne, ale jestli vy máte takovou touhu podvědomě, protože ono se často říká, že herci touží pro tom protipólu. Já to teda neměl nikdy, že bych chtěl hrát i... Jaký vlastně? Jako prince jste hrál? Ne, já teď přemýšlím, co je pro... No dobře, to byl demen, že jo? Ale... Vlastně v jednom jsem mám primát, byl první, kdo hrál postiženýho prince. Ale všichni se tomu smáli jako tyhle tady. Byl to jako nemocný pitomec, chudák. No, ale všichni se tomu ohromně nasmáli, dneska už by to nešlo, protože to je proti všem pravidlům. No, ale ne, že někdy herci touží o něčem, co i mentálně, fyziognomicky takový, to nemáte. No, jako pro mě teď bylo zajímavý vlastně taková zkušenost poslední, že jsem ve filmu hrál teď jako tatínka. Aha. Poprvý vlastně, jakoby právě dospělou roli, že furt jsem hrál ty jo, syny, jo, tak, kluky, nějaký prince, něco. Tak jsem hrál mladýho tatínka a to bylo teda jako vlastně příjemný, nový a nějak to snad jo, to jako zafungovalo. Jo, to je dobrý období. Pak začnou chodit role dědů, to je horší už. Ne? No já se bojím, jestli u mě to nebude přesně, že jako nějak působím možná mladší, než jako reálně to jsem. To se bojíte? No ne, že ale tam nebude ta střední fáze a že možná budu takhle furt mladý a pak budu rovnou starý. To tak je, to je úděl těch rolí, no, že vy nastudujete a pak se to hraje třeba 10 let. No a vy mezi tím se dost fyziognomicky proměňte, ale to váš případ není. Vy budete asi mladý dlouho. Jako doufejme, že budu mladý, zdravý, ale třeba u toho Malýho prince, u toho představení, co hrajeme, tak tam je to vlastně dobrý, protože to máme pojatý tak, že je to velký princ, který se vrací zpátky na planetu a hledá, co Exiperio, hledá sám sebe, jak to pojmete, filozofický, hluboký, ale vlastně je to věc, kterou se umím představit, že budu hrát třeba ještě za 10 let. Nevím, jak... Jo, vy jste línej se učit další role, jo. No já jsem tak rád, že jsem se to naučil, že jako... Vy jste teda to teď nechal. No. Ne, ale mám teď si uvědomu, že vlastně bych rád hrál možná
jako s lidma. Já teď mám dvě věci, kde vlastně jsem skoro sám na jevišti celou dobu. No, to je. A to je v něčem skvělý, v něčem je to náročný, ale teď mám období, kdy je mi trochu smutno. Jakože já bych chtěl v té šatně tam být s těma lidma a pak na jevišti takhle. No já vám to řeknu, já to zašel, já jsem to zkusil. To jdete sám do divadla, tam jste sám. A pak jdete sám domů a říkáte si, já to sám skončím. Ano. Jo. Jako není to vlastně úplně divadlo. No nebo máte diváky, že jo, to je partner. No, divadlo, to je divadlo, v tom je skvělý, že tam nikdy nejste sám, ano. Když přijdou lidi. Když jste na jevišti, no. Ano. Pokud přijdou lidi, zažil jsem, že nás bylo víc než těch. Já jsem taky zažil, ale bylo to skvělý. To bylo v hlavě, koncert s kapelou a my jsme se představili všichni jménama s těma lidma. Jo, s těma lidma. Že jsme věděli, jak se jmenujou. A byl to jeden z nejlepších fakt koncertů, ale no. Já jsem tohle zažil s Shakespearem, kdy jsme vyšli 12 herců v historických kostýmech. Ano. Tam se dělo 7 civilistů. A já dostal záchvat smíchu, vylítla mě nudle na ten kostým. Upozorňuju ty děti, ať odtáhnou rodiče, protože řeknu vulgární větu, kterou mě řekl kolega, když mě vlítá ta nudle z nosu. Na to, že to byl Shakespeare v Langpersu, tak řekl, hraj čuráku. No, ale... A vy vůbec rád cestujete, že jo? Jo, to mám rád. Mám ale fakt rád i čím dál tím víc Čechy a pořídil jsem si takovou chalupu, kde vlastně, teď se mi stalo několikrát, když jsem byl na začátku roku u oceánu na různých místech, měsíc a půl vlastně v kuse mimo republiku, tak jsem ale hodně často myslel na tu svoji chalupu a na to místo v těch Čechách vlastně, jakože se těším, až tam budu. A který části dělá? Čech to je? Je to pomezí, co to je, Pardubický kraj, jakoby Chrudim tam. Jo. Takový ne, to já nechci, abyste to říkal přesně, oni vám pak udělají cyklostezku. Právě, ale my máme na kraji vesnice je prasečák, který myslím odradí spoustu takový lidí. Takový odpuzovák. Odpuzovák. A ono to ráno, občas, když je nějaký správný tlak, tak to zavané a to myslím, že by odpudilo všechny, to opravdu... No nemyslete si, oni tyhle ty cyklostezkaři jsou odolní, oni mají helmy a jsou takový celý spocený. Jo. Mají ty barevné oblečky, že jo? My jsme to zažili nedávno s Ivankou, zastavili pod chalupou a prohlíželi si nás jako v zoologický. Jo. Hala, ona jde nahoru, jo. A pak on řekl, pojď, prohlídneme si ještě ze zhora. Byli to, no, takže to je... Jste gazely takový vzácný. No, tak já jsem si myslím, jako hrok zase, že půjdu zpátky do pavilonu. No, ale... Říká se tomu cyklostezka. No, to je něco, to uvidíte. No. To je místo, ke kterému pak, když přilnete, tak začne mít poměrně významnou roli. A to já jsem se trošku chtěl zeptat, netušil jsem, že se k tomu dostaneme, ale vy jako chalupaříte ve smyslu, že jste jakoby nějak kutil, nebo... Protože já jsem si pořídil tohle stavení a kutil nejsem. A teď řeším, jak to vlastně prosím vás, řekněte mi, udělat. Vy máte podezření, že bych mohl být kutil? Já právě vůbec nevím. Já vám řeknu holou pravdu, jo. Ničím bych nechtěl být víc než kutile. Je to můj sen, jako od dětství, traumatický. Ale já jsem takovej ten vysmívaný kretén. A vy chcete tam dělat nějaký větší jako opravy, jo? No to jo, ale tak na to si já netroufnu, ale třeba jenom jako třeba loňský léto jsem si pořídil slunečník takovej. No to už začínají. Jo? No právě. Padáče, jo. To je nepřítel povedenej. Nějak to nešlo do země. Ne, nejde. Tak jsem našel pěkný takový palici. Jako to je ono, silou. Ne, jo. A tak jsem do toho ťuknul, ale nedošlo mi, že jsem koupil levnej slunečník, chtěl jsem ušetřit a že je plastovej. Takže já jsem ho vlastně celý jakoby tak rozbil. A dostal jsem takovou tu horečku o mladnic? Já když to rozbil, jsi to zničil. No. A teď je to nový, že? Ale vzpomněl jsem si, že všechno gafa spravíte, taková ta lepenka, nevím, jestli to znáte, co se používá. To já mám velký kolo toho. No. Takže já jsem to slepil. Ten byl takovejhle, jakoby ten slunečník, ale celý léto jsme tam spolu strávili a jakoby kdo a tam šel, tak se mi smál
Ale vlastně já jsem byl rád, že je funkční, že jsem ho nevyhodil a nějak stínil. No, ono s tou kafou, a... pak, když děláte třeba kotle nebo topení, tak je to A nebo když to děláte žvejkačkou díry, jako tak, ale uvidíte sám, ale tak... Ale protože právě vy jste podle mě spokojený chalupář, tak mě zajímalo, jako jak k tomu dospět, tak nemusím se toho bát, že všechno nezvládnu sám. Takhle, to bych řekl. Všechno prostě. Určitě nezvládnete. Jo, jo, jo. Můžete to i otočit. Je pár drobností, které se vám omylem povedou, ano. Ale nezvykejte si na to, že jste... Dobře. Podívejte, máte dost talentů. Tak se necpěte ještě do dalších. Dobře. To zas nechte jiným lidem. Jo, jo. A já jsem tam třeba několikrát zažil, že já toho řemeslníka, já vůbec to nechápu, ne. Jak těma rukama, jak tam sáhne, tam je tma, že jo, já tam furt svítím. A říkám si, vpravo je ten drát, vlevo je to, takže teď jsem na tom drátku a teď chodu nahoru. Tady je ruka. A on se tam ani nedívá, jo, tam se, no tady je ta matka. Teď... A furt říkají ty věci, to je pravda, oni mluví jazykem, který já nechápu. Ten anebo, já umím trochu. Nebo si chtějí povídat ještě. Já už jsem tak starý, no. Že už to umím. No, že říkám, jak to je s těma podběhama. Co to je? No to jsem vám... To si ještě počkáte, Jancina!